Oni, že jo, oni popraskali, ale protože se vařili, ne? Ne, oni to popraskalo, protože no, To bylo dlouho. tam a nikdo to připnul moc. Jo, A jak jsme se nedohodli, tak to bylo během chvilky. stačí, začne to vařit a je to vařit, jo. Jo, Helenko, to by si mohla nabírat prezervativy, jo. Dvě dokumentujeme. Takže máme 4. Takže se pamatou. Jo, psal, já koukám, co tady nahání, pojď se. Dělám prezervativ. Nikoho jsem neviděl. A polniče byste potřebovali taky. Polniče. Ať se ti to nepřipálí, Mone. To by bylo něco. Velká banda. Zájem. Vydrž, prťka, vydrž. Děkuji.